Takže co se týče synchronu, tam to bylo v pořádku. Startovní číslo 160, Karolina Bartuňková a Hana Bartlová z týmu Mona Náchod. Karolina Bartuňková a Hana Bartlová, dvojice z týmu Mona Náchod, další náchodská dvojka. Ano, jde vidět, že holky mají všechny z Mony propracované ty vystoupení. Dávají si na tom záležet i na té spolupráci. Myslím si, že tohle je další sehraná dvojka. A viděli jsme tam i ty povedené prvky třeba z toho pátého levu.